Ahoj deskovkáři, vítejte u dalšího videa. Dnes se společně podíváme na hru Melky, kterou na český trh přináší vydavatelství Alby, a pokud o téhle hře slyšíte nyní úplně poprvé, určitě se dokoukejte na celé video, poněvadž tahle party hra je něco, co musíte určitě znát. Takže pojďme na to. Jako taková je určená pro dva a více hráčů. Nejnižší doporučený věk je 3+, a jedna herní partie bude trvat v závislosti na tom, kolik vás bude hru hrát. Dále co ke hře všechno dostanete? Jednu dřevěnou bednu, ve které budete mít 12 herních špalíků. A 13. se kterým se je budete snažit trefovat a srážet k zemi, za což budete získávat body. Dále tu máte jedny pravidla. Takže kromě pravidel, které jsou v českém a slovenském jazyce na jednu stránku naprosto jednoduchý, tu máte i tabulky, do kterých můžete zapisovat své získané body. A jako doplněk si můžete zdarma stáhnout aplikaci na počítání výsledků. A nyní se vám pokusím na stole, nikoli venku, vysvětlit, jak hra funguje. Každý z hráčů musí nasbírat 50 vítězných bodů. Pokud překročí tuto hranici, sráží se mu body na 25. Body se počítají tím způsobem, že vy vezmete házecí kolík a hodíte ho právě tím směrem, kde jsou ostatní kolíky z čísly. Pokud, dejme tomu, zhodíte takto 3 polínka nebo kolíky, máte za ně 3 body. Pokud ovšem bude jeden z nich ležet takto na druhém, máte pouze 2, protože tento neleží celý. Dále, pokud vy trefíte jenom jeden kolík, počítá se číslo, které je na něm uvedené. Takže pokud by měl hráč v tuto chvíli 45 bodů a zhodil 11, už má bodů 56 a sráží se mu automaticky na 25, poněvadž překročil hranici 50. Další věc, která je naprosto super, že pokud zhodíte takto kolíky, plásnu třeba takhle, ty kolíky už se nevrací zpátky na to samé místo, ale zůstanou stát tam, kde spadly. A hraje další hráč. Ten třeba opět sestřelí 11, ta odlétne dál a postaví se na tom místě, kde zůstala. No a takto se hraje, dokud první z hráčů nezíská vítězných 50 bodů. Takže já doufám, že jste to z tohohle trošku pochopili. Ještě vám pustím pár útržků z naší hry, co jsme měli na festivalu Fantazie. No a budu se těšit u dalšího videa. Mějte se!